Wesley. Takže to jde, Pariši. Ne, myslel si, že tě grábnem, že ne? Ne. Čupakika. Nemožné. A, myslel jsem, že z toho bude chcet vyletět. Hezky. Pěkné, pěkné. Mhm. Vím, za co to bylo. Zasloužím si to. No vidíš, teraz downloadneš moje pohyby. A můžeš ma rozbít. No ne, já ho dal první. Já říkám, není v lidských silách to jako pomyšlnout. Vekve. Kurva. Se divím, že ještě může chodit potom, tyjo. Vždycky, když vidím tu hlavu, jak drží, tak si vzpomenu na fatality. Pěkný. Lepší. Tohle se mi strašně líbí, ale je mi jedno, jestli vždycky to dostane nějak. Uklouzla mi noha. To bylo vidět. Děkuju. Oh. Přestan. Ne. Nechcem, aby se vypadl z toho komba. Ow. Mína. To asi ne. Drž mi palce. Myslím, že to bude těžší. Mm-hmm.
Ne! Ten ice ball bere za života. A z toho, teď z toho mám radosť ako opravdu. Ešte počul som názory ľudí, že toto je zlý mač pre Kabala. Ako ja s tým nesúhlasím. A môže byť. Ja, hra je, on je dobrý, to mi sa tu hraje špatne. On je veľmi dobrý. Skoro každý postavy, jo, ako říkám. A... To je dobré, to znamená, že skoro každá postava je dobrá. No, jo. Je? A nebo jenom jeden je pořád špatný. Vidíš? A, to som dropol. Čo mačka? Jako konzervu ťa otázku, jako konzervu. Tá, ešte som neskoušel tú brutalitu tady. S tou hlavou. Možná dneska bude ta správna chvíle. Oops. To je range tady tým líderem, tyjo, ten jump 2, tyjo. Hej, hej. Nezvyk, má to fakt velký range, tyjo. Proto to používám. Za to, když skočíš s Night Wolfem, s tou Sekirou, tak ten nemá žádnej, to má tak debilný move, že to mineš. Ale co to dělám, Jirko? Masáž za, děkuju. Děkuji, pane. Jo? To je Hellraiser tohle. Vždycky to vidím ten film tady v tom. No, ja som videl asi dva Hellraisery. Ja som videl jedničku, to mi tak nejakž tak zbavilo, a ty další si som videl potom dvojku a potom pětku, ale ty další už som nevidel. Jestli ich je šest. Hellraisery sú veľmi, veľmi, veľmi zlé. Věřím tomu, to je něco ako Jason, pátek 13. Ja viem, Jason X? Bol vtipný aspoň. To bolo v tom vesmíru, ne? Mhm. Jo, tam z toho malo fatalitu vlastne v Mortal Kombat X. Tam se mi líbilo strašně, jak jí ponořil hlavu do chutího dusíku nebo co. Mm-hmm. Potom mrdil od tý umyvadlo nebo od pěkný. Super kika. Jump. Ale nejvíc tady těch slasherů se mi líbil asi noční můra. Hej, nočná múra, to je legenda. Ja si pamätám éru, kedy sa toho všetci báli. Kedy to bol aký strašidelný horor. Ja som videl ako první díl, to bola ta čtvrtá, tia Vládce snu, nebo jestli si to bola, teď neviem. To je tuším dvojka, alebo trojka. Ale nejvíc sa mi líbila jednička a dvojka.
Jednička, protože byla super. Kurva. Tohle kolo nikdo neviděl. No konečně. A dvojka se mi líbila, protože to byl strašný masakr, jak on byl na tom... Na té party, ne? U toho bazenu, tam byli ty studenti, ne? Mhm. Byla bomba. Pekno. Lepší. Neočekávaný. Au. Kurva. No toto. Pekný comeback. Děkujem. To nebyl tam roll? Ne, ne, to jsem se snažil tě vyhodit do vzduchu. Aha. Tak už nedělej. Jau, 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 to je vždycky bojí. Ne, proč? A drapol jsem to. Master of block. Jo. Hehehe